perspektíva a ešte treba zlepšiť herecký výkon, pretože ti v tejto hre neverím ani nos medzi očami. Ty 4 dny jsem na tebe změnil názor, ale jsi herečka a já nevím, jestli ti můžu věřit. Niekto to byť musí, pardon. Jsi úžasná, jsou to jenom ty body v těch soubojích, promiň. Braňo, protože myslím, že už ti dochází síly. Ale jsi skvělý. Jednoducho si herečka a stále mám akýsi problém začať ti veriť. Pretože sme sa tak dohodli s našou alianciou. To spíš jediná možná strategie, ne, že bych proti tobě výrazně něco měl. Můj hlas dneska bohužel nic neznamená. Nejradši bych napsal Enrika, ale ten má imunitu, takže píšu tebe, ty jsi jeho pobočník.
Iva, prekmeň.